Šimon Homola u mikrofonu. My jsme Better TV při příležitosti hodnocení prvního přípravného zápasu v rámci letní přípravy na novou sezonu první A třídy skupiny B. Šimone, prosím, nastoupili jsme proti Mírovce, a to znamená konkurentovi z druhé skupiny. Nakonec výsledek 6-2 v náš prospěch, ale prvně gratulace k vítězství, ale shodneme se na tom, že dneska asi o výsledek úplně nešlo. Je to tak, byl to první přípravák, tak se to trošku sedalo, máme tady nový kluky. No nevím, no výkonnostně, výsledkově to hovoří jasně, ale zase tak jasný to nebylo, měli jsme spoustu tutovek, které se dali proměnit, spoustu situací, které se dali vyřešit jinak, ale je to první příprava, to musí brát s rezervou. Na to se chci právě zeptat, protože vlastně máte za sebou první týden z té třítýdenní přípravy, dejme tomu, na novou sezonu. Bylo to hodně oběhání, všechny ty tři tréninky byly v podstatě běžecký. S balonem jste se jako nepotkali. Mohlo to mít vliv na ten dnešní, hlavně ten první poločas, kdy vám jako trochu jako neběhaly nohy, nebo v čem byl problém? Jo, to nevím, no. Tak určitě my to běhání potřebujeme, takže je to určitě dobře, že běháme. Nebo jako myslím si to ze svého pohledu, já jsem půl roku nehrál, takže já to potřebuji k sůl. A prostě jako nevím, no, nevím, co k tomu říct znovu. Ten první poločas, tam měl trenér hodně výtek, protože se nám nedařila rozehrávka, nefungoval střed hřiště, do druhého poločasu jste změnili formaci, taktiku, došlo k rozstřídání, druhý poločas lepší toho prvního. Tak určitě ty kluci noví si tam sedají, takže na tom středu to nebylo úplně ideální, ale pak tu druhou půlku, když jsme hráli na 4 obránce, tak si myslím, že Mari na to, že to nikdy nehrál, tak to zvládl v pohodě. Maty si to tam koriguje na těch stoperech a myslím si, že to tak může fungovat. Šimone, ty jsi vypadl v průběhu jarní části sezony pro zranění kotníků. Ta pauza byla asi delší, než by sám člověk chtěl. Navíc byla několikátá už za sebou. Ten tvůj kotník, to už je skoro pověstný a už se všichni bojí o tvoje zdraví, ale každopádně jak ty se teďka v tuhle chvíli cítíš? Tak já se cítím super, mám to zatejpovaný ku baget, mě to trošku učí, jak se to dělá, tak si musím na každý zápas zatejpovat kotník a ono to bude dobrý, on se sedne, ještě jsem mladý kluk. Šimone, dneska dvě branky, jestli jsem napočítal správně, byl jsi prvním střelcem v rámci přípravného období. Pomůže tato střelecká forma hnedka na začátku přípravy do dalšího průběhu toho přípravného bloku? Tak určitě je to příjemný, když půl roku nehrajete, tak potom, když dáte hnedka gól, tak je to příjemný, ale dneska to asi o tom úplně nebylo, spíš šlo o to se sehrát, hrát nějak týmově, nějak to. Jaký to vůbec bylo, když člověk jezdí na zápasy, jezdí se dívat, jak se klukům daří, žiješ s týmem, ale nemůžeš do toho zasáhnout, jak si prožíval ten hektický závěr minulý sezony? Tak určitě jsem byl smutný, že jako každý z nás, i když jsem jako to neprožíval přímo na hřišti, tak jsem to prožíval stejně mimo něj. A věřím, že teďka v téhle sezóně to už to dáme. V příštím týdnu nebo příštím víkendu nás čeká zápas proti Bčku Vrchoviny. Co ty osobně od tohohle zápasu čekáš a co by se mělo vlastně z toho přípravného bloku už do toho druhého přípravného zápasu promítnout? Protože toho času na to sehrát se, vyzkoušet si ty různý herní alternativy moc není. No tak já jsem určitě rád, že mám tak kvalitní soupeře, že si můžeme vyzkoušet různé věci. A rozhodně ty čtyři obránce, které jsme dneska zkoušeli, tak věřím, že v těch dalších zápasech už budeme provozovat častěji a že se to sedne a budeme moct do nové sezony hrát tady ten styl. Právě to byl asi ten účel toho dnešního zápasu, protože první poločas tam jsme hráli, jestli jsem si všiml dobře, takovou tu naší klasiku, když to do druhého poločasu došlo ke změně herního rozestavení, hráli jsme na klasický čtyři obránce, už tam nebyl takový ten klasický zametač. Jak ty si to vnímal jakoby ze svého pohledu, z pozice krajního obránce, co pro tebe konkrétně se v tomhletom stylu ve srovnání s prvním poločasem změnilo? Tyjo, tak pro mě asi nic moc, protože my na krajích se přelýváme stejně i na těch pěti, i na těch čtyřech obráncích, ale myslím si, že určitě třeba Kuba Gajet má radost, že nemusí být na stoperu a může jít dopředu a ten střed se mnohem víc zaplní, když hrajeme na těch čtyři, než když jsme hráli na těch pět doteď, jako určitě je to
je to pro fotbal lepší určitě. Šimone, díky moc za rozhovor a předně hlavně hodně zdraví a ať se v této sezóně potkáváme už jenom za mikrofonem a ne protože řešíme nějaké tvoje zranění. Díky moc za rozhovor a za to, že jsi našel čas. Jo, díky.